We're on drugs. We're on drugs. We're all on drugs. Natáčení probíhalo skvěle. Po mně se nože neházely, jenom se mi házel. Takže s Frantou se mi nakáčel školní bez nic docela dobře. Skoro všechno bylo promyšlené až do detailů, nějaký malý drobnosti. No, takže natáčení jako takový asi, tím začnu, tak to mi přišlo jakoby fajn. Tam byla jako příjemná atmosféra, já už jsem vlastně dřív s Frantou točil, takže jsem se do tohohle chtěl zapojit. A spolupracovníci byli asi v pohodě, ono jakoby, jak jsme se stýkali na ten seriál se točil na různých místech jako s různýma sestavama, takže jsem potkal jenom pár z těch lidí. Jo, natáčelo se zajímavě, přišel Fanda, jo hej, potřeba to čtle, OK, no, natočili jsme to. Takže tak. Natáčení bylo docela v pohodě. Jejda, školní biznis, no, tak to byla hodně zajímavá zkušenost. Každopádně už se do tohohle vesmíru asi nikdy nevrátíme. Teda možná přemýšlíme nad ještě vánočním speciálem, ale to je jenom jakoby tak nějak v oblacích a nikdo neví, jestli to bude nebo ne, ale to se uvidí. Každopádně nějaký nápad tam je, ale nevím, jak kdo chce dělat. Každopádně, jak se natáčelo? No, podle mě se natáčelo mnohem líp než série první. Proč? Je to celkově podle mě vidět i na vyznění té druhé série, protože se natáčelo líp, podle mě. Může za to samozřejmě podle mě i scénář, který jsem jakoby promyslel a ubral jsem jakoby scén jako některých, jako možná to někoho zklame, pokud teda nějaký fanoušci, ale že ubralo se nějakých scén, jako, který byly prostě problémový, ubralo se mnohem míň jakoby akce a bylo tam mnohem víc jakoby diskuzních jakoby scén a když někomu prostě nesedne, že by jako si pamatoval text a takhle, tak jsme mu tam dali prostě akci, protože tam mu třeba šla. A když někomu nešlo v první sérii ani to, tak tam měl prostě jenom nějakou něco krátkého, třeba že šel ve vzpomeném záběru. Ne, to si dělám srandu samozřejmě, ale jakoby že tam máme takovýhle věci a už to tam je takový jakoby promyšlenější, aby to nějak teda vypadalo, samozřejmě. Takže podle mě to vypadá líp rozhodně a rozhodně mnohem líp se teda jako natáčelo. Takže rozhodně fakt to byla jakoby zábava, no. A celkově jako už se tam nestrácí ta myšlenka, protože jako všichni mnohem jako víc jako spolupracovali, chtěli to natáčet a všechno. Takže jakoby dlouze jsem se o tom rozepsal na ČSFD, je tam takový dlouhý prostě text, takže tam rozhodně jděte a přeštěte si to, fakt s tím byly práce. Takže to bylo hodně zajímavý. Prostě celkově ty lidi do toho šli mnohem jako s větším jakoby nadšením mi přišlo. I ty nový posily, tak byli fakt nadšený do toho. I hosti, kteří tam byli prostě jenom chvilku, tak prostě byli do toho nadšený podle mě. Co říkám na moji postavu? To bang rang. Jakože vadí mi, že nejsem Spider-Man. A to je v pohodě. A na svý postavu říkám to, že bude zase epicky vymyšlená, zase jsem někoho zmátil a myslím si, že můžu dát doporučení jenom zkouknout celý školní biznes. Moje postava si myslím, že byla super. Přišlo mi, že jako její režisér zasadil fakt dobře do toho scénáře. A určitě si myslím, že to bude mít úspěch než první série, u který jsem teda nebyl, když se natáčela. Ale slyšel jsem pár historek a přijde mi, že tohle to bude určitě jako změna k lepšímu. A nevím asi moc, co víc bych k tomu řekl. Tak
já nevím, jakoby, kolikrát se tam objevila moje postava, ale nemyslím, že to bylo tolikrát, ale asi nebyla taková úplně extra podstatná v tom, no, takže tak. Tak, já jsem Bart Schuster a hrál jsem vlastně postavu Lulfas v seriálu Školní biznis. Hrál jsem jenom v jednom díle, jenom jako vlastně v jedné scénce, jenom jako chvilku. A podle mě jsem ne úplně vystihl, jak jsem chtěl, aby se chovala ta postava, nebo jak chtěl vlastně Franta, aby se chovala ta postava. Ale myslím, že je jako docela v pohodě. Vlastně ta postava tak je jako kluk, nebo jako, no, kluk, který je závislý na čuchacích lepidle a je takovej jako dost otupělej, je takový agresivní hodně. Což si myslím, že i tam jako docela jde cítit, ale ne tak, jak jsem chtěl vlastně původně. No ale vlastně probíhání toho natáčení bylo úplně super. Všichni hrozně milí, hlavně teda jako Franta, který všechno zvládal úplně úžasně, hrozně dobře se s ním komunikovalo a prostě to bylo úplně úžasné. Cítil jsem se hrozně dobře a bylo to hrozně taková hrozně příjemná atmosféra, fakt super. A doufám, že se vám ten seriál bude líbit. Vlastně je to druhá série seriálu Školní biznis a moc se těším. Co se týče mý postavy, bylo zajímavé říct ano a zase odejít. Co říkám na moji postavu? Přesně jak jsem říkal, tak přijde mi, že je to prostě díky scénáři a díky tomu, že jsem to prostě, nebudu se chvástat, a dokázal mnohem líp zrežírovat, tak to je prostě lepší. A zároveň teď mě tak napadá takový zajímavý easter egg. V této místnosti se natáčela hromada ze druhé série, takže jenom taková vsuvka. Každopádně moje postava je podle mě zajímavá. Už je to, prostě jsme si přiznali, že Školní biznis je komedie, takže je mnohem jakoby komediálně jakoby udělaná a celkově jako celý seriál je to nahláškovanější, je zároveň jakoby pořád taková jakoby s nějakou jako honosem a noblesa a všechno a jakoby, že je prostě hustá, trochu míň jakoby Sigma, ale jakoby prostě myšlenka celého seriálu je prostě v tom, že ty děcka, prostě děcka, no, je nám tam nějak 15 nebo prostě míň, jo? Ale prostě, že tomu nerozumíme, jo? A prostě jakoby myšlenka toho, že tomu prostě jako nerozumíme, tak vlastně i ten Frankie, ta moje postava, tak je vlastně takový ukazatel hlavní myšlenky, protože tam prostě hraje na něco, co by prakticky jakoby neměl být v tom svém věku a předbíhá a vlastně hromadě věcí tam jakoby nerozumí. A v tom je ta druhá série taky taková jakoby mnohem taková ukázkovější, nebo jakoby, že ukazuje to, co jsme chtěli jakoby ukázat, nebo prequel, že se nám to podle mě mnohem líp povedlo jakoby ukázat a je to lepší na tohle rozhodně. Takže to je tak můj názor na moji postavu. Fakt se jinak podle mě povedla, je nahláškovaná, je i vtipná a dal jsem do toho mnohem víc, jakoby podle mě je to i dobře zahraný, podle mě, páč. Nebudu se chvástat, ale má maličkost přece, jenom jakoby něco na tom udělala, takže asi tak. Takže jo, bylo to zajímavý a tak. Tak jo, tak tohle byly rozhovory a už 9.7. vyjde nová série, neboli prequel Školního biznisu s podtitulem Frankie. Takže máte se na co těšit a prostě buďte tam, bude to zajímavý, máte se na co těšit.